Ahoj, já jsem Xero a vítám vás u dalšího komentovaného replaye. Tentokrát to bude trošku starší bitva hraná už nějakou dobu na streamu a bude to ještě s Nenerflow verzí objekta 140, neboli tvrdá věž, tvrdý podvozek a uh, penetrace jak na APCRku, tak na heatu na mapě od Black Goldville, včetně s Kubou a klasicky pojedu nahoru, protože tento stroj předtím, než mu právě ten pancíř pokazili na té věži, tak no tu věž dokázal opravdu hodně podržet, nyní vás tam probije třeba i Angry Commerce Goldama, ale to je, to je jedno. E, Najdu si teda sem co agresivně, e, hned tady objevím šedé dvojku a pademku. Do pademky zkouším hítem. Ráno se by to náhodou nezlatilo, buď do věže nebo do spodního plátu. Bohužel ani jedno se nestalo. E, teďka jsem zkoušel to samý, trochu ztráta teďka dvou, dvou jako heatů, takže netka trošičku mírný finanční deficit, ale nevadí. No, tady trošičku risky rána na tu šedé dvojku. Asi se mi to moc nevyplatilo, protože ta pademka mě trefila. Nicméně se mi podařilo do ní dát do té šedé další ránu, ale ta pademka mě znova trefila a já jsem mě znova ocinkl. Tady jsem to zahrál docela špatně, mohl jsem to zahrát bezpečněji, ideálně bez ztráty <coughs> HPčka, Kuba tady umřel bohužel s nulou, protože dostal hrozný fokus a Cinka uh, cinkal má tu šedé dvojku. Uh, jsem se díval na tu bitvu samozřejmě i ještě před tím komentářem. Byl tam i záznam z naší Komunikace na Discordu a dvakrát tam dingnul tím šedou dvojku frontálně, takže to byla smula. Ovšem, pádemka byla vyřízená, ta šedou dvojka nahoře taky, a tady se tady objevilo prase, který jsem si prostě jednoduše objel, a ačkoliv 140 je potom tom nerfu, určitě jedno z horších desítkových medek, tak stále mu uh, zůstává tohleto. Ta super vlastnost, a to je jeho DPMko, uh, Nabím kolem pěti sekund, dávám za 310 nebo 320 něco takového, a <laughs> tady jsem tady vychutnal to prase no IS-7 tu teďka nechám bejt protože vidím na midu M103 nicméně já se, ne ne já se nechci nějak moc ukazovat, já se nechci nechat trefit a tu IS-7 si radši No, Docela šťastná rána, že jsem za jízdy trefil ten bok té IS-7 no šťastná rána tenhle stroj, takřka nemá disperzi za pohybu je ruský metka, a to jim taky zůstal tento atribut, že za pohybu jak za otáčení věže, tak podvozku, tak při samotné jízdě, <coughs> takřka nemají disperzi. Nicméně s 100 kepovala, už to bylo na nějakých 75%, tak uh, já jsem ho hečkem dekepnul, protože stačí, když mu třeba buď poškodíte modou, nemusíte mu dát damage, tak já jsem mu dal hečko do boku věže. On mi za to bohužel vrátil ránu. No a teďka už tady spěchám nahoru na pomoc tomu našemu PTAčku, dávám tý 140 ránu. Bohužel, to pedáčko teďka zhyne a uh, já si teda 140, naštěstí rolnu. Uh, bylo by docela blbý, kdybych si nerolnul, protože by mi mohl dát ještě ráno a pak bych už byl na ráno uh, od té E100 a nejspíš i od té M103. Jak omlouvám se za ten Facebook, příště bych se měl vypnout. No, je <kým> to teda teďka 3v2, mají ještě teda tu M103 a E100, oba na plných HPčkách. Tady jsem čekal, jestli mě spotne, nespotnul mě, tak jsem do něj vystřelil hýta. Já byt ním, tak to zkusím na blind aspoň. Uh, ale Hort, on, ne, z nějakého důvodu. A teďka tady budu mít krásnou ránu na tu M103. Je, ona mi totiž teďka trochu vycouvá a já na ní budu mít ránu na trek krásně. Tak jsem mi dal detrek. Teď jí dám ještě jednu ránu a doufám jsem, že si u Permatreku, bohužel on se teďka nějak opraví. nevím, jestli jsem až teďka obnovil opravy, nebo jestli se předtím nějaký důvodu nechtěl opravovat, nebo si nevšim, že je treklej. Každopádně a mi uteklo trošku damage. Teď se najdu opět tak, abych mohl střílet tu stovku nějak ideálně do boku, abych nemusel spawnat goldy, takže se najdu se na ten kámen a střílím jí do boku věže. s mě nějak neřeší, tak uh, není problém ji střílet. Uh, teďka, no, to dělo mělo 268 mm penetrace, teď má nějakých 240, takže uh, ten bok té věže bych teďka v dnešní době už goldil. Jinak, uh, ještě k té penetraci. Uh, před uh, pečem 3.6 uh, v peči 3.6 zhoršili metkám penetrace, a to vodost, jak na standardní, tak na prémiový munici. A sto, třeba ruský metka měli například předtím 268 na apcr 220 na hitu e, a teďka má 245, tuším, na apcr a, 300, e, a 290 na hitu což je strašnej, straš, e, strašná, strašně moc tomu ubrali. Takže například probíhá E-stovku frontálně do věže, teďka takřka e, nemožný. Každopádně mezi tím jsem tady. Já jsem nejdřív chtěl zkusit Fadinovku, protože už mi docházely náboje, ale byl to blbost, jsem si zbytečně vystřelil dvě hečka, trochu si trochu si snížil efektivitu střelby a tady jsem ještě prosil tuhle je stovku, ať ho nezabíjí, bohužel on ho zabil. Takže mohla z toho být ještě trošku lepší bitva, trošku lepší výsledek, fajnová medaile, ale to je jedno. Bylo to 6100 damage, byl to Ace Tanker. Byl to spojenec, obránce a high kalibr. Tak jo, já doufám, že se vám tato bitva líbila. E, taková klasická ukázka gameplay se 140, kdyby to někoho zajímalo. E, pokud budou vás zajímat další videa, tak se určitě můžete podívat uprostřed tohoto videa, tlačítko odebírat, abyste nepřišli o další videa z mé tvorby, a kolem nějaká další tři videa, na která se můžete podívat, budou-li vás zajímat. Ještě jednou vám poděkuji moc za sledování. Já jsem Xero a budu se vás těšit někdy u nějakého dalšího videa. Zatím se mějte moc hezky a ahoj.